Ahoj, tady je Radžníš a dneska, na co se mi dneska podíváme? Fande pranapaty, co znamená výklad karet na tvůj nový život. Tak jo, já jsem si tady připravil karty Tarot pana Rohlíčka a Anděla hvězdného Avalonu. Tak. A já to teď zamíchám. A podíváme se na to. Vytáhnu karty. První karta nám ukáže na to, co teď právě žiješ. A vyšla nám tu mírnost. Druhá karta. A jaký život chceš žít? Což je pětka kalichů obráceně. Třetí karta. Co tě drží zpátky? Vyšla mi i hned s tou následující co kdyby. Takže co tě drží zpátky? Velekněžka. A čtyřka mincí, jako co kdyby. Tak, a čím tě anděle potěšují, to si vytáhneme až v závěru. Tak, jo, ale pojďme si přečíst teda, jo, to je vlastně všechno takhle. Takže, co teď právě žiješ, jaký život chceš žít, co tě drží zpátky, co kdyby a čím tě anděle potěšují, to se dozvíme na konci. Je to něco vlastně jako odblokování zaseknutý tvořivosti. Dobře. Tak to je z poznámek a já se už na to naladím. Já teda musím říct, že mě zase překvapil Cyberlink s upgradem všech produktů, takže zase to tady trošku jinak. Trošku roztáhlej a a trošku blíž a na druhé straně. Jejda. No tak jsem se tady s tím trošku ráno pomořil. No a mohl bych se pustit do výkladu. Jak jste se měli? Jo. Mně se chce ještě napít. Tak, no product placement, ano. Mám prostě tenhle kalímek ze slavností nějakých. Tak. Mírnost. Co teď právě žiješ? No a to zní celkem fajn, jakože se mi daří, jakože se mi daří vyrovnávat požadavky života, které jsou na mě kladené. Co? Ne? Co teď právě žiju? Raduju se, jako pan Rohlíček, i když mé podmínky nemusí být ideální, nemusím mít všechno, co potřebuju, nemusím mít konec konců ani tolik času a ty požadavky ale dokážu nějakým způsobem rozumně vyvážit. I s tím, že mě zatěžuje třeba karma, s tím jsem se naučil žít, tak nějak si to v duchu zpracovávám. Už to ani nezdílím s druhými, protože to nemá smysl. A vlastně si užívám určité jako životní radosti. Protože to je v té normální pozici, tak mi ani nechodí, že by tam byl nějaký velký úkol v tom, jak se sklidnit ve své situaci. Je to asi o tom, že i kdybych teď žil nějaké drama,
tak vlastně v něm dokážu být v klidu. A nebo to drama je vyvážením nějaké nudy, která byla doposud v mém životě, takže to je vlastně taky v pořádku. Chodíme, třeba jste teď rozlítaní, protože jste byli dlouho upoutaní, nebo jste teď hodně pracovití, protože jste dlouho pracovití nebyli, a nebo naopak, a je to v pořádku. A ještě tam může být takovej pocit, že snad nežiju podle intuice. Že přece intuice by nechtěla, abych dělal takové věci, jaký dělám. Teď to přece není vůbec duchovní. Ale přesto tam ten pan Rohlíček je s tou čapkou, takhle jako vytaženou, září mu, co představuje vlastně jeho napojení, takže asi skrze tu radost, se spojuju s tím proudem, s tím flow. Jaký život chceš žít? Opravdu? Pět kachů obráceně. No dobře, jo. Dobře, už to tam vidím. Pětka kalichů, už to tam vidím. Myslel jsem si, že to bude větší hrubza. Vlastně jako méně dramat. Jakože chtěla by se mi říct život s koulemi. Což je divný, když většina odběratelů jsou ženy. No protože tady jako kdyby byla touha nezískávat tolik pozornosti pro sebe, jakože ve smyslu tím, že třeba tu pozornost získávám tím, že jsem, a teď budu mluvit jako ta žena, jsem přičinlivá, jsem naladěná, jsem rozdováděná, anebo jsem uražená, vztahovačná, rozmrzelá, ale vlastně jenom proto, aby si mi ten druhý všimnul. Takže tenhle ten způsob jako toho dramatu už tam není potřeba. Jakože chcete žít jako vlastně bez toho. Jako kdybyste věděli, že to není potřeba, že mě to vlastně okrádá o energii. To chtít tu pozornost. Jo, asi to může jít přes nějaký navstekání. Nechodí. Asi jo. To jsem si zase dneska blbě sednul, nevidím na oltář, musím se tady otáčet. A tady chci mít ty karty, no, to musím nějak vymyslet. Bože, radžnější. Takže život bez dramat, ve smyslu nevytvářím drama, abych získával pozornost, ale naopak dokážu být vlastně zastředěný ve svém srdci. A když jsem rozmrzelý, tak protože to tak cítím, ale ne proto, abych tím získal tu pozornost. Což mi přijde, že je docela i slušný chyták, protože si nemyslím, že na druhé straně sedí všichni, kteří jako touží přímo po takovém životě, že dokonce mají rádi dramata, bez těch dramat to nevidí jako smysluplný. Ten druhý přece na mě nereaguje, když to nedělám. Co tě drží zpátky? Co tě drží zpátky od toho, abyste udělali ten krok k té harmonii vlastně, jakože k tomu, že nemusím hrát ty dramata, nám ukazuje velekněžka. Což je vlastně pokračování toho proudu, té intuice, z té mírnosti, jak tam padá ten čas.
co tě drží zpátky. Něco jako, že moje máma byla taky taková. Kolikrát vás to napadne? Nebo kolikrát si vzpomenete na nějakou situaci, ve které máma to tak měla? A říká se, že dědíme po matce ten emocionální odraz, jako ten emocionální... Já to ve svém životě vidím, například, jak emočně reaguju na nějaký věc, že to mám po matce. A takže tadyhle je ten aspekt té matky. Ještě se na to ladím, ještě mi tam přijde něco jiného. Jo. Ty chceš být záhadná. Neuchopitelná. Tajemná. Co kdyby se náhodou v tobě ten muž vyznal, že jo? Nebo partner, nebo partnerka, nebo manžel, nebo milenec. Co kdyby se v tobě vyznal? To by byl konec. Tak to tě drží zpátky, holka, jo? Dobře. Jo. Co kdyby ale? A máme tady 4 mincí, jo. Co kdyby ale? No jen se na ní podívejte, na tu 4 mincí. Co kdyby ale ta 4 mincí byla lepší než to, co nabízí ta velekněžka? No. Co kdybych ale neměla vždycky tolik navrch mi chodí? Co kdybych ale mohla mít z něčeho těžkou hlavu? Co kdybych ale připustila, že věci se mi ne vždycky daří? A co kdybych ale připustila, že po tom druhém chci něco, co mi dát nikdy nemůže. A to, že zaplní moji samotu. Co kdyby ale nebyla jiná možnost? Co kdyby se ale změnily moje finanční podmínky? Co kdybych byla závislá na tom druhém? Jak by se změnil můj postoj, kdybych v tuhle chvíli neměla příjem? A nebo měla příjem? Ale ne tak velký, abych pokryla svoje životní náklady. Nevím, proč mi to teď pořád chodí mluvit k vám jako k ženám. Možná proto, že tam sedí většina žen, jo? Tak. No, co by se změnilo? Ono by se toho změnilo v podstatě dost. V podstatě dost by se toho změnilo. Protože by tam musela nastoupit jako pokora, čistota.
čistota jako zájmů. Jako mých zájmů v něčem. Musel bych být víc čitelnější, abych nevytvářel zbytečná dramata a aby mi situace šly na ruku, i lidi šly na ruku. Je to o vlastně v jedné kartě z Andělů hvězdného Avalonu, myslím, že to je Zivahil, se mluví o tom najít jako svou páteř. Tady to je něco v tom duchu. Že tady ta nespokojenost, co tu v těch kartách jakoby je za účelem získání jako pozornosti, kterou zároveň ale i popírám, jakože ji chci tím získat. Nebo si to ani neuvědomuji. Zdá se vám to povědomí, když to říkám. No. Co dál? Jak si vytáhneme Anděla Hvězdního Avalonu? A ten nám řekne, čím tě teda aspoň potěší. Čím tě ale potěší. Nebo takhle, čím tě andělé potěšují, ne, oni už to dělají, jenom si to neuvědomuješ. Tak, Beviel. Beviel, mám ho tady. Složitá situace, poznání. Jsi hluboce tvůrčí. Skutečná změna nastává uvnitř tebe. Lidé kolem tebe to cítí. A složitá cesta životem je tvým největším darem. Tam mi chodí u té složité cesty právě to, že mám pocit, že v tu chvíli potřebuji vedle sebe někoho, kdo mi dá tu pozornost. Jakože v tom nejsem sám. Spojení s anděli. Když to uděláš, tak sám nebudeš. Moudrost poznání. Moudrost poznání. Moudrost poznání. Moudrost poznání. No, to je něco, čemu se tady leckdo vyhýbá. Moudrosti poznání. To je v té poslední kartě, to je v té čtyřce mincí. I když ta žena prostě má tendenci vždycky jako být nejlepší verzí sama sebe, což ji trošku zamezuje v tom, aby šla do té moudrosti toho poznání, že má třeba nějaké svoje limity. A že třeba tudy cesta nevede. Jo? Třeba ženy se vyrovnávají zcela jinak, jako se smutkem. Jo? Ty se snaží být právě lepší, aby třeba tomu druhému ukázali. Jo? A když to muž to tak nemá. Ale tím se já vyhýbám vlastně moudrosti poznání. Tím, že chci být lepší. Tím, že chci něco dokázat. Namísto toho, abych připustil, to tak prostě je toho na mě moc. A v tom já něco poznám. Protože to poznání, to není jako, že se něco dozvím, nebo ne, já budu vědět, jak reaguju vlastně. Chodí mi to jako energeticky. Že se změní něco v toku energií u vás. Čas, úkoly, požehnání. Mít na všechno čas. Dostat nebo rozdat úkoly. Požehnání. A tady máme to požehnání, jako jestliže nás andělé něčím potěšují, v tomto případě Beviel, tak tím požehnáním. Jenže ta karta vlastně říká na konci, jdeš za svými sny, že ano. Vlastně všechno to, o čem jsem tady hovořil,
to, že bych to takhle nedělal, by mě vlastně odvádělo od toho, že jdu za svými sny. Protože namísto toho, abych šel za svými sny, tak budu vytvářet nějaký dramata, že jsem sám, že to nezvládnu, že potřebuju tu pozornost toho druhého. Vlastně, když se podívám na to, o čem ten novější život má být, tak je to o méně závislosti, vycházející z přesvědčení, že jsem vnitřně sám a nedokážu v tom sám být a že ten druhý mi zprostředkuje to, co já nemám. A něco mi zřejmě předala matka. Najdi si někoho, kdo se o tebe postará. Doplňte si věty, které jste slyšeli, ty mi tam chodí tahle. Najdi si někoho bohatýho. Nebo najdi si někoho, kdo má dobrý srdce, aby tě neopustil, ještě bude nejhůř. Namísto toho, aby tam třeba zaznělo, já vím, že máš velkou vnitřní sílu, a když ti bude hodně zlé a budeš mít pocit, že se ti věci vymykají z kontrole, obrať se do svého nitra a najdi tam klid, abys mohla nadechnout a s tím druhým najít nějaké řešení. Třeba. Jo, že vlastně je tady cítit v kartách jako od té průvodkyně životem, od té ženy, matky, babičky, možná, že jsou to ženy rodu, nevím. Že tam je taková jako energie, ten najdi si zachránce vlastně. A teď to nefunguje z nějakého důvodu. A možná proto jste ve složitý situaci. A jde o to poznání, že já musím přijmout svoje limity, omezení, chudobu vnitřní, smutek, chodí mi říct neuzdravení, přijmout to a s tím druhým se o to podělit a zkusit najít řešení. Tohle bych potřebovala. Mohl bys mi to dát? Mohl bys mi to a pokud ne, tak se obrátím ke zdrojům vnitřní síly. A spojím se třeba s tou pozitivní částí té velekněžky, která vidí, která cítí a ví, jak to bude. Namísto toho, abych tam byl a mě si nikdo nevšímá, mě nikdo nemá rád. No. Chodí mi, může to být třeba i v tom, že v práci bouchnete o stůl hrnkem kafe o něco hlasitějíc, aby se všichni otočili a věděli, že tam jste. Že to je i takhle, jako, že to nemusí být nutně ve vztahu k partnerovi, ale že to může být ve vztahu jako k okolí. Že i to okolí je vám povinováno dávat pozornost. Takže když byste měli nádobí, tak byste naschvál s tím nádobím jako třískali, aby to všichni slyšeli, že teda by věděli, že myjete nádobí, věděli, jak se obětujete a vám se taky nechce mít to nádobí. Namísto toho, abyste třeba, nevím, řekli, byl by tu někdo, komu by dělalo radost mít nádobí. Hloupá věta, co? Koho by to bavilo? No možná někoho, jo. No ne, jde o to, jako se na tu situaci podívat těmahle očima, jako hledání východiska z té složité situace. A to je to požehnání toho Beviela. No, to je to požehnání. Hledání východiska. Nikoliv zabíjení příležitosti. Zabíjení příležitosti, to je silný, to si někde napíšu.
cedulku. O zabíjení příležitosti, to zní jako dobrý název. No, mě by se to vykouřilo z hlavy raz, dva. Takže tak, no a my se uvidíme kdy? My se uvidíme ve středu, v Truchlení. Jsem zvědavý, kam nás zavedou karty. No a samozřejmě, pokud chcete výklad na mém webu, si můžete objednat výklad, nebo je RP poradna, nebo můžete přijet, osobní konzultace jsou otevřený. A na webu se všechno dočtete. Mějte se žůžově. Pa, pa, pa. Gaté. Gaté. Para gaté. Para sangaté. Bodhisattva.